Kolik měl první hod? Tak, ty už je 5. Tak kolik? 1. Tak 1. Jestli jsi měl 1, tak 1. Ne, to je moje, ta žlutá. Ty máš bílou, nevíš? Ne, já mám modrou. Tak modrou, tak je modrou. To je od Honzíka. A já mám červenou. Tak, kdo jede? Ty? Ha? Ne, Honzík. Máš tak bod. No ale napřed musíš hodit. Jo. No to dělej. Nebudem tady spát s tebou. Hoď tou kostkou. No hoď. Hoď. 1. 1. A teď po druhé. Hoď. Ale hoď kostkou. Hoď. 2. 3. Teď já. 1. 2. Ježkovi oči. Ale a to zavadilo o můj prst. Proto je 6. Tam se i No, kolik měl? Tam se vykopává? Ne, tam se nevykopává. Tam, když tady budete oba dva, tak se vrátíte oba dva na start. A když budete tady, tak se napijete pořádně. Třeba, víš? To není na vykopávání. No tak. A tady tohle? Kdo jede? Já tady dám druhé. Kdo má kostku? A jede půjde. Ty hraješ, Honzi. Dej Honzi spolu. Pořádně se napí. No, tak pojď. Pořádně. Ty. Ty. Teda, ten splnil úkol. Tak. Splnil úkol. Teď ty. 2. Další. Ne, 4. 5. Teď já. 4. Ježišmar, co je to za kostka? Že jo, co je to za kostka? To je nějaká špatná. Tak si počkej, já tě naliju. A ne, ty máš dost, vypij to. Jste chodili pořád záchod. Já? Je? No tak já musím. Teďka ty, Honzi. Máš kuličko? To je tady. To je tady. No to potom přečteme.